vítáme na dnešní nedělní prezentaci firmy Harmonilo. Jsme moc rádi, že jste si na nás udělali v neděli čas. Mé jméno je Sonja Daněcová a jsem tady spolu s kolegyňkou Luckou Vajzovou a budeme moc rádi, že nám napíšeme, jestli nás vidíte, slyšíte. Ano, už vidím, že nám tady píšete, tak to je skvělé, to jsme moc rádi, že máme dobrý signál, trošičku jsme s tím bojovali, tak snad bude všechno OK, když tak nám napište. A nyní už se vrhneme na představení firmy Harmonilo. Tak, Luci, můžeš začít. Já vám přeji krásný večer, jsem ráda, že jste se na nás přišli podívat a začneme. Já bych vám chtěla představit vlastně, co je to firma Harmonilo. Harmonilo je od slova harmonie, či harmonizovat, neboli dávat do souladu důležité oblasti člověka, ve kterých se dnes mnoho lidí potýká s problémy. Mně se hrozně líbí, že Harmonilo pevně stojí na čtyřech pilířích. Je to harmonie fyzického zdraví, harmonie duševního zdraví, harmonizace finančního zdraví a samozřejmě i prevence v oblasti. Tak a určitě už netrpělivě čekáte, abyste se dozvěděli, kdo stojí za tím vším, kdo je v managementu společnosti Harmonilo. A já bych vám ráda představila našeho generálního ředitele Ondřeje Nedomu, výkonnou ředitelku Moniku Horvátovou, obchodního ředitele Michala Karmazina, který je naším velkým motivátorem, a v neposlední řadě taky pana ředitele investic, pana doktora Lukáše Zrůsta. Já bych vám chtěla představit vědeckou radu společnosti Harmonilo. Stojí za ní pan doktor Vladimír Teplan, pan doktor Jaroslav Roček, pan doktor Petr Ryšávka a také pan doktor David Stejska. Teď bych vám chtěla trošku víc říct o těchto doktorech, které máme ve vědecké radě. Mezi nimi prvníma je pan doktor Vladimír Teplan. Ten vystudoval lékařskou fakultu Univerzity Karlovy v Praze. Působil také v Thomayerově nemocnici. Současně vedl i výuku lékařů v nefrologii, interně, metabolismu a výživě. Je také autorem řady knih a odborných publikací. Dále je tu pan doktor Jaroslav Roček, ten vystudoval Masarykovu univerzitu v Brně, obor biochemie. Působil také ve Vítkovické nemocnici v Ostravě. Poslední roky působil jako ředitel výroby speciálních produktů pro výrobu doplňku stravy. Pak tady máme pana doktora Petra Ryšávku, ten vystudoval Přírodovědskou fakultu Masarykovy univerzity v Brně. Věnoval se výrobě a vývoji bakteriálních vakcín. Zavedl také termín prebiotický index potravin a také stojí za výzkumem probiotik na míru o nemocnění COVID-19. A v neposlední řadě tady máme pana doktora Davida Stejskala, ten vystudoval lékařskou fakultu Univerzity Palackého v Olomouci, vedoucí lékař oddělení laboratorní medicíny Středomoravské nemocniční a je také přednosta Ústavu laboratorní medicíny ve fakultní nemocnici Olomouc. Tak, výborně, vidíte, že máme opravdu kvalitně obsazenou naši vědeckou radu. A taky my jsme s Luckou moc pyšní na to, že můžeme spolupracovat právě s českou společností, která má i své sídlo v Brně, ale také sídlo svých laboratoří v Brně. A máme vlastní laboratoře, máme vlastní výzkum i vývoj. A pokud se dostanete na určitou pozici v naší firmě, tak máte možnost navštívit i tyto laboratoře, což my s Luckou už jsme mohli vykonat, takže to bylo něco úžasného, že jsme se mohli dostat tady přímo do laboratoře, kde nás provázeli přímo členové vědecké rady a mohli jsme nakouknout do prostor, kde se provádějí rozbory mikrobiomu a také, kde se nachází jedna z největších bank na střevní bakterie. A od určité pozice taky můžete potom nakouknout přímo do výroby našich produktů Harmonilo. Ano, a my vlastně i vyrábíme individuální probiotika a tekuté suplementační sirupy. Jak to vlastně probíhá?
Zajistíme vám aktuální stav vašeho mikrobiomu. Na základě analýzy vlastně vyrobíme probiotika na míru a dodáme probiotika bez zbytečného skladování. Velmi rychle vám potom přijdou domů. No a co všechno může ovlivnit váš mikrobiom? Je to opravdu spoustu věcí, začíná to už vlastně od miminka v těhotenství, kdy jste v bříšku, přes porod, ale dále je to také to, kde vyrůstáte, vlastně čím se obklopujete, jsou to různé stresy, dále taky antibiotická léčba a v dnešní době hodně velká problematika nadužívání antibiotik. A narušená rovnováha zvyšuje riziko komplikací v běžném životě a právě kombinace znečištěného prostředí a nevhodného složení potravin narušuje úroveň rozmanitosti našeho střevního mikrobiomu. Takže tohle všechno ovlivňuje náš střevní mikrobiom. Ano, a na základě analýzy my vlastně vyrábíme probiotika na míru. Jsme jako jediní v Evropě, který to umíme a jsem moc pyšná na tuto firmu. A jak to všechno probíhá? Probíhá to tak, že si vlastně doma vyplníte dotazník, ten je super, že to můžete udělat v pohodlí domova, provedete také v pohodlí domova odběr vzorku a vše je podle návodu. Návod je takový jednoduchý, je to jako návod na skládání něčeho z IKEA, takže opravdu to pochopí úplně každý. A my provedeme potom analýzu, kde analyzujeme zhruba 1000 druhů bakterií a na základě toho vlastně vám vyrobíme probiotika na míru, které pak doručíme kurýrem až k vám domů. A my máme vlastně tady ve firmě i takové předpřipravené speciální tekuté probiotika, které můžete vlastně užívat, než vám přijde vlastně výsledky, analýzy. A ještě tady vidíme napravo, vlastně máme i mikrobiom test, který si vlastně můžete udělat v pohodlí domova. Tak a tady už vidíte naše portfolio. Máme 10 lahviček, jsou to všechno syrupy, a první tři jsou takové, je to fialová probio, hnědá bify a bílá lakto. A jsou to syrupy, které obsahují probiotika i prebiotika. Někdo možná neví ten rozdíl, tak probiotika jsou naše přátelské bakterie a prebiotikum jsou vlastně živiny pro tyto bakterie. A další, ty lahvičky, ty, které jsou tam napravo, plus ta žlutá, tak to jsou naše speciální mixy. Všechny naše syrupy jsou s nízkým obsahem, s nízkým glykemickým indexem a mají také, jsou slazeny tedy steví, jsou obohaceny vlákninou, jsou přírodní, jsou tekuté, takže se výborně užívají třeba i starším lidem nebo dětem. Jsou s odměrkou přímo pod víčkem té lahvičky je víčko, jsou nerozbitné, jsou lehké z recyklovatelných obalů, na kterých si hodně zakládáme, aby to bylo opravdu ekologické. A co je super, tak je to, že zavážíme už do celé Evropy a taky tím, že to jsou syrupy, tak se dají ředit do vody a proto se zvyšuje také pitný režim, protože každý třeba nemusí pořád pít jenom vodu, nedělá mu to dobře nebo mu to zkrátka nechutná, obzvlášť třeba u dětí je s tím problém, takže tady tyto naše syrupky výborně chutnají a pomáhají zvýšit ten pitný režim. A tady si ještě představíme naše probiotické kmeny, které jsou v lahvičkách obsaženy, já nebudu všechny číst, ale všechny jsou bezpečné, jsou schválené EU a obsahují různé druhy laktobacilů, bifidobakterií, streptokoku a nyní si je všechny představíme. Takže jako první bych chtěla představit můj nejoblíbenější sirup, je to Harmonello Probio. My ho určitě bereme na lačno a strašně moc pomohl mé dceři na imunitu a na ekzém. To jsou naše zkušenosti. Jinak přispívá k normálnímu stavu střevní mikrobioty, je lepší a hladší průchodnost střev díky probiu, zvyšuje četnost stolice a je takové univerzální probiotikum v Harmonel, než vlastně získáte analýzu testů mikrobiomu. Je slazen stevií
a má nízký glykemický index. Tak a další lahvičkou je Harmonello Biffy. Harmonello Biffy se doporučuje až po analýze střevního mikrobiomu. A je to proto, že Biffy obsahuje vlastně dvojitou dávku vlákniny, takže samozřejmě můžete si ho pořídit i bez analýzy, ale opravdu doporučujeme s velkou opatrností začínat na úplně hodně nízkých, malinkých dávkách. Je dobré se určitě poradit před užíváním. A k čemu bifidogenní bakterie jsou dobré? Ty jsou výborné k regeneraci našeho organismu, přispívají také k lepší a hladší průchodnosti střev a hlavně ke zvýšení četnosti stolice. Bifidogenní bakterie napomáhají změkčovat vlastně stolici, takže se velmi osvědčila tady tato lahvička třeba u starších lidí ležících, kteří jsou méně pohybliví, trpí na zácpy, ale také jsme třeba v týmu řešili hodně dětí, kteří opravdu třeba z psychických důvodů i zadržují stolici a tím vzniká zácpa, tuhá stolice a tady to potom napomáhá tomu. A tak ještě jsem chtěla říct, že ty bifidogenní bakterie se nazývají takzvané bakterie mládí a byly i testy na to, studie, že po 60 dělali nějaké testy vlastně na starších lidech, 60-letých, kde jako opravdu rapidně ubývají už ty bifidogenní bakterie, proto ta regenerace organismu už je taková pomalejší. A vlastně při zvýšení dodání bifidogenních bakterií do střeva docházelo k rychlejší regeneraci a k omlazování celkovému organismu. Takže kdo chce být mladý, tak si dodejte tělu určitě bifidogenní bakterie. Super, já jdu na další lahev, je to Harmonello Lacto. U nás taky velmi oblíbené, máme ho pořád v lednici. A vlastně přispívá k zvýšení příjmu laktobacilu. Je normálnímu stavu střevní mikrobioty a je lepší a hladší průchodnost střev. My máme u nás doma osvědčený lakto, díky tomu, že dcera chodila do školky, teď chodí do školy a někdy chodí takový ty bacilky, střevní, chřipky a tak dále, bolesti bříška. A vždycky, když nasadíme lakto, tak během 3 dnů je moje dcera zase fit a moc ráda zase lakto doporučuju dál. Má totiž vysoký obsah laktobacilů, je samozřejmě bez lepku a mléčných složek a je slazen rozpustnou vlákninou, takže dětem i lakto chutná, je takové dobře nasládlé. Tak a další lahvičkou tady máme Harmonello Vitality. A Harmonello Vitality je taková krásná zelená lahvička, plná Vitality. Moc ji doporučuju, protože Vitality je taková opravdu očistná kůra. Obsahuje hlavně aloe. A aloe velmi kvalitní, což je Barbadensis Miller, protože těch aloí je opravdu více druhů a my máme jednu z těch nejkvalitnějších. A říká se, že kudy aloe teče, tudy čistí, takže tady tato naše lahvička je opravdu silně detoxikační, přispívá také k normálnímu stavu pokožky, normální hladině cukru v krvi. Obsahuje vitamin C, který přispívá k normální činnosti nervové soustavy a k normálnímu energetickému metabolismu. A u nás se také osvědčila skvěle třeba u lidí, kteří trpěli na pálení žáhy, protože obsahuje jsem se do toho trošku zamotala, to nevadí. Zkrátka pomáhá, protože ten žaludek sklidňuje. Takže tohle je lahvička Vitality a můžeme přejít dále. Dále máme krásnou lahev Harmonello Life. To je pro mě neskutečná pomoc, protože jako zdravotní sestra jsem hodně často bez energie a liveka mě velmi dobře nakopává. Má spoustu vitaminů, je to taková vitaminová bomba. A je to skvělý antioxidant, tak jako čistí celý ten organismus náš. Samozřejmě podporuje střevní mikrobiotu a je skvělý jako na životní rytmus. Člověk se jako upraví celý ten den díky lajvce. A já ji mám moc ráda ve vodě a přes den ji popijím. Tak, výborně, Luci. Já tady musím říct u lajvky, že já ji taky miluju a i můj syn, který trénuje fotbal a když ho třeba hodně bolí hlava, tak lajvka mu skvěle pomáhá.
No a jinak už jsem si vzpomněla i u té vitalitky, co jsem teda chtěla říct, tak ať se vrátím. Obsahuje trávicí enzymy. To je to, co jsem chtěla říct, že opravdu pomůže někomu, koho třeba pálivá často žáha. Je to právě z toho důvodu překyselení žaludku a ona pomáhá s tím trávením. Takže jsem se vrátila. Jak jede člověk živě, tak někdy zapomene i to, co v té hlavě má, ale tak to někdy chodí. Tak a další lahvičku, tady máme Harmonello Flexi. Harmonello Flexi, to je kolagen. Tohle je lahvička úžasná pro náš pohybový aparát. Obsahuje chondroitin sulfát a glukosamin sulfát, což je kloubní výživa a kloubní maz pro naše kosti, klouby, šlachy. Obsahuje taky složku MSM, která je hodně důležitá právě v přípravcích, které se týkají pohybového aparátu. A to je síra. A síra je vlastně aktivátorem všech těchto buněk a složek, které jsou v této lahvičce. A pokud chybí, tak vstřebatelnost kolagenu je opravdu hodně nízká. Dále tady máme bosfelii serátu, která pomáhá skvěle rozproudit lymfu, je vysoce protizánětlivá. A flexi pomáhá i na psychiku, na dýchání, na pokožku. U bradavic se hodně osvědčila. Syn třeba se trápil s bradavicemi dlouho a jak už to u dětí bývá, tak někdy odmítají takovou nějakou léčbu, kterou jim doporučují rodiče, když už máte takové puberťáky. Ale protože se mu rozšiřovali, tak nakonec se nechal ukecat a mám teď čerstvou zkušenost, protože užíval necelé 3 týdny Vitality a Flexi. Vitality, jak jsme si říkali, na čištění, Flexi na tu pokožku a vlastně vůbec si toho nevšímal, nic pil, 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 pak ho to už přestalo bavit a pak přišel po 14 dnech za mnou, to znamená 5 týdnů vlastně od začátku toho užívání a říkal mi, mami, já už nemám vůbec bradavice a fakt jich měl asi 12 mezi prstama a nic mu nepomohlo, pořád jsme mazali vším možným, takže moc doporučuju na bradavice kombinaci Vitality Flexi. No a kdo by chtěl mít krásnou hebkou pokožku, tak tady je zase skvělá kombinace právě Life a Flexi. Takže to za mě takové doporučení. Tak můžeme dál. Super. Další lahev, taky moje oblíbená, je Harmonel Colostrum. Je to naše takové tekuté zlato. Vlastně je to kolostrum přímo z kraviček, z českých farem, z certifikovaných českých farem, takže můžeme být hrdí. Kolostrum nám velmi dobře doma pomáhá na posílení imunity a také obsahuje vitamin D a omlazuje, aktivuje vlastně tu naši imunitu. Jsou tam samé dobroty kurkuma, vitamin K1, K2, vitamin D2, D3. Rychle se vstřebává, má vysokou biologickou dostupnost aktivních látek. Hodně ji doporučuji ve svém okolí maminkám, které mají třeba děti v mateřských školách nebo školkách a děti jsou často nemocné a kolostrum dětem moc chutná, protože má takovou příchuť karamelek, je takové sladěvočké, takže děti s tím nemají problém ho vypít. Přesně to můžu i já potvrdit, že kolostrum je u nás jedno z nejoblíbenějších, takže opravdu je to výborné i třeba si s tím přelít jogurt nebo cokoliv, je to moc chutné. Tak já už představím další láhev a to je Harmonello CBD, to je zase naše taková černá perla. Jsme strašně moc rádi za tuto lahvičku, kterou máme. Je to láhev, která obsahuje výtažek z konopného oleje. Je tam také mikrobiálně aktivovaný zázvor, což není jen tak obyčejné, není to, jak když si nastrouháte zázvor, ale tento mikrobiálně aktivovaný má více složek, je prostě nabušený, takže je skvělý na záněty, je to jako antivirotikum, antimikotikum a také velmi pomáhá CBD na sklidnění, na psychiku, také na spánek. Ale skvěle se osvědčil i u právě nějakých onemocnění a potíží střev, jako je ulcerózní kolitida, Crohnova choroba. A vlastně ten obsažený zázvor nám hodně omezuje plynatost ve střevech, což je dost důležité právě u tady těchto onemocnění se střevy.
A CBD je výborné u nás. Syn, který ten nesnáší nic, to je zase ten druhý, tak ten miluje CBD, nad kterým se někteří kroutí, protože samozřejmě tím, že je tam omega-3, tak je tam trošičku rybí olej cítit, ale je to fakt malinko, je tam spíš máta, citron, ten zázvor, takže ta chuť je taková osvěžující a my máme CBD moc rádi a pomáhá opravdu tomu, kdo třeba má hodně nafouklý břicho, trpí na to nadýmání, tak tady ta lahvička je pro ně jak stvořená. Určitě, Soni, já musím taky potvrdit, že CBD u nás nesmí chybět. My máme velmi dobré zkušenosti u mé dcery, která má ADHD lehčí formu a po CBDčku vlastně se Nikolka velmi rychle zklidnila a tenkrát si pamatuju, když moje kamarádka přišla na kafe a ptala se mě, Luci, co jsi s tou Nikolkou udělala, ona je úplně jiná. Tak mě to strašně potěšilo a teďka mám čerstvou zkušenost mojí kamarádky, která si koupila balíček vlastně v Harmonelu a mezi produkty bylo i CBD a užívá CBD 2 dny a říkala mi, že to neskutečné, že jí přestala konečně bolet hlava, protože trpěla každý den jako migrénama nějakýma silnějšíma a ráno vstávala úplně polámaná a teď je prostě nakopnutá, tak jsem moc ráda. Je to super, já ještě se vrátím tady k té lahvi, protože tady ta lahve vlastně jakoby byla jedna z těch hlavních, která v úvozovkách zachránila mého manžela, který vlastně mě tak přivedl k Harmonelu, protože měl právě probíhající klíšťovou encefalitidu a Harmonel CBD musel užívat 3x denně, nebo musel, mu do, bylo doporučeno užívat 3x denně, protože měl obrovské bolesti hlavy, migrény, stuhlouší, takže nemohl vůbec hýbat hlavou, měl velký třes rukou a na ten třes mu to skvěle pomohlo i na tu hlavu, takže opravdu Harmonelo CBD za mě super, protože mám teď taky vlastně i čerstvou zkušenost z týmu, kdy starší paní vlastně s Parkinsonem ten třes se zmírnil a potom mám tak ještě zkušenost u roztroušené sklerózy, taky zlepšení stavu. Takže za mě určitě je tady ta láhev úplně skvělá. Určitě. A pak také Harmonelo myslí na ty, kteří by chtěli zhubnout nebo by chtěli podpořit hubnutí. Máme tu Harmonelo Slim. Nemyslete si, že budete popíjet slimku a zhubnete do rána, to určitě ne, ale slimka vlastně zrychluje ten metabolismus náš a snižuje pocit hladu. Já třeba, když užívám slimku, nemám vůbec takové ty chutě si tak přizobávat, a je výborná právě ji popíjet, třeba když cvičíte a doporučuje se ji popíjet 2x denně po jídle. Obsahuje L-karnitin, zelený čaj, ženšen, chmel, má vlastně takovou příchuť hrušky a když vlastně slimku užíváte, tak cítíte hrušku a pak ten chmel, je to moc příjemná chuť a třeba mému příteli moc chutná. Tak super. A jako poslední lahvičku tady máme ještě jednu zelenou, ale tmavě zelenou, je to Harmonello Green a to už vám napovídá, co tato lahvička obsahuje. A obsahuje super zelené potraviny, jako jsou chlorela, spirulína, zelený ječmen. A u chlorely je zajímavé to, že se jedná o dezintegrovanou formu, což znamená, že díky tomu se vstřebává do našeho těla maximum účinné látky. Taky obsahuje šťávy z 35 druhů ovoce a zeleniny, které jsou také mikrobiálně aktivované, tak jako u toho zázvoru v CBD. A tím se zvyšuje ten účinek a pomáhá ke snížení hladiny cukru, potom také tuku, cholesterolu. Obsahuje antioxidanty, je protizánětlivá a je vysoce taky omlazující, takže Harmonello Green to je taky taková skvělá bomba pro naše tělo, na naše nakopnutí a detox. Takže moc doporučuju Green, u nás je to úplně taky hodně oblíbená lahvička, je to teda takové brčálově zelené, když si to naředíte do vody, ale po naředění je to fakt moc dobrý nápoj, takový připomínající takový ten kaktusový džus. Naše děti to mají moc rádi.
A mám kamaráda, který teda hodně teď cvičí, posiluje, trénuje, připravuje se na závody a ten frčí hlavně na probiu a greenu a říkal, že mu to dodává neskutečnou energii, takže určitě moc doporučuju. Tak a teďka bych vám chtěla představit Harmonello Liver. Je, už to nejsou teda sirupky, jsou to kapsle, je to vlastně Harmonello Liver je naše novinka. Já ji teďka užívám, protože je výborná na detoxikaci jater a celkově na očistu těla. Berou se dvě tablety denně a vlastně v balení je 60 tobolek. Také přispívá k správné funkci imunitního systému a naší obrany schopnosti. Na nervovou soustavu je to silný a účinný antioxidant a přispívá i ke správnému metabolismu lipidů. Já Harmonello Liver užívám asi 14 dní a musím říct, že tím, že vlastně užívám jak lajfku, užívám spoustu syrupů, tak jsem zařadila i liver a musím říct, že jsem se neskutečně ještě víc nakopla, že kolikrát nemůžu ani po noční usnout a jsem moc ráda, že tuto řadu vlastně v Harmonelu máme. Moc ji doporučuju. Teď na podzim. Určitě taky užíváme a dodává fakt i hodně energie, takže super, liver. No a kdo by si nevybral z té řady lahviček anebo tobolek liveru, tak má ještě možnost si dopřát něco, co je pro naše zdraví úplně to nej. A je to vysoce sofistikovaná vlastně forma pro nás a pro naše zdraví. A to jsou individualizovaná probiotika přímo na míru. A je to Harmonello Smart Probio, máme dva druhy, kdy tato vlastně forma je po prvotním vyšetřením střevního mikrobiomu. Vám namícháme probiotika přímo na míru do 6 týdnů. Dostanete ji tady v tomhle krásném balení, která obsahuje ještě butyrát navíc. A ta analýza je molekulárně biologická a počet bakteriálních kmenů je tady 35 a síla probiotik je 30 miliard, takže je to opravdu už taková mega nálož pro naše střeva, na naši očistu a regeneraci, takže moc doporučujem. A taky je tady Harmonello Probivan a to je roční kura, komu by nestačila půlroční, tak roční kura. A tady ta analýza je jiná, je sekvenační, délka analýzy a výroby těchto probiotik na míru ročních je 12 týdnů, obsahují 50 bakteriálních kmenů a až 40 miliard je vlastně síla probiotik. Takže tohle je už opravdu pro ty, kteří si chtějí dopřát pro zdraví to nejlepší. A máme už taky i první zkušenosti od lidí, kteří vlastně už třeba využívali půlroční kůry a dále šli znova do dalšího půl roku. Máme třeba dobré zkušenosti s Crohnovou chorobou, pak dále také já mám třeba klienta s lupénkou, kterému to také pomohlo. A určitě taky, nevím, jestli Lucka už tam má nějaké zkušenosti, ale vím, že také doporučovala někomu, tak uvidíme, jestli nám řekne, jestli má už taky nějakou zpětnou vazbu. Jako probiotika na míru už si ode mě klienti kupovali nebo přeze mě a jedna paní mi právě psala, protože tak trpěla ulcerózní kolitidou a stále se jí to vracelo a chtěla vlastně už prostě vyzkoušet úplně všechno, protože byla bezradná a koupila si roční kůru a říkala, že chvilku počká a půjde do toho znovu, protože problémy jsou pryč a ona je úplně nadšená. A říkala, že to fakt jako stojí za to. Je moc ráda, že našla Harmonello, které vlastně vyrábí probiotika na míru jako jediné v Evropě. Tak to je opravdu skvělé. Tak a tady si teď můžeme položit všichni otázku, jestli máte dost pestrou stravu nebo jestli tělu pomůžete. Tak člověk si musí říct, jestli sní opravdu dostatek ovoce a zeleniny, aby tomu tělu pomohl. Určitě je dobré třeba si dávat občas i fermentované potraviny. Ale zkrátka v dnešní rychlé době lidi nemají spíš hodně času třeba na to
se věnovat té své stravě tak, aby obsahovala všechny správné nutrienty a všechny výživové složky, které má obsahovat. A proto my s Luckou určitě moc doporučujeme tady tohle, tuhle naši řadu. My máme v lednici, užíváme celá rodina a jsme moc spokojení. Určitě moc doporučujeme užívat Harmonelo. A já bych vám teďka chtěla říct, že vlastně Harmonelo je firma, která platí opravdu za doporučení. To znamená, pokud dneska doporučíte dobrý film, dobrou restauraci, dobrou drogerii, tak nikdy vám nikdo za doporučení nezaplatí. Nikdy neřeknou, paní Vajzová, děkujeme, že jste poslali Soničku a my vám za to dáme večeři zdarma. Nestane se to, ale v Harmonelu ano, protože pokud já budu užívat Harmonelu a budu ho doporučovat, tak Harmonelu mě za to neskutečně odmění. Tak, aby jsme se stali členy Harmonela, tak si představíme marketingový plán Harmonela a je to tak, že když chceme, aby jsme v Harmonelu byli nebo byli jen uživatelé, nebo by jsme si chtěli třeba s Harmonelem i přivydělat, tak máme 4 balíčky. Ten první balíček je start 60. Je to vlastně takový menší balíček, jsou tam 4 lahve. A pokud vy potom někoho zaregistrujete nebo někomu doporučíte Harmonelo a on Harmonelo bude chtít, tak dostanete z něho provize a ještě dostanete extra bonus od firmy 20%. Potom máme další balíček a to je populár neboli manažer, to znamená, koupíte si balíček číslo 2 a automaticky se stáváte manažerem. Je to nepadací pozice, takhle budete pořád manažer v Harmonelu. A vy, když doporučíte kamarádku a kamarádka doporučí ještě jednu kamarádku, tak jsou to vlastně 2 linie nebo 2 generace a z obou dvou dostáváte provize. Já jsem třeba si, když jsem přišla do Harmonela jenom sunu, tak jsem si koupila tento balíček, ten 6 plus 2, 8 lahví. Chtěla jsem úplně všecko vyzkoušet, nebo co nejvíc lahví. Potom máme ještě třetí balíček a ten už je za 240 bodů a získáváte pozici bronz. A nebo si můžete koupit půlroční kůru Smart probiotika na míru, co říkala před chvilkou Sonička, a získáte tuto pozici bronze. Dostáváte už se do třetí linie, takže máte provize z první, z druhé i z třetí linie. Je to už opravdu i pro lidi, kteří by to chtěli s Harmonelem jako rozjet nebo myslet vážně, přivydělat si. A potom máme ještě čtvrtý balíček a ten je Supreme, to je úplně ten největší balíček, který máme. A nebo si můžete koupit probiotika na rok, automaticky se stáváte silverem. A je úplně super, že tady u té pozice už se vám spouští binár. Je to vlastně, když to řeknu, laický binár. Jsou to peníze, které se vám vydělávají, i když spíte, že Soni, je to tak. Jo, je to tak, je to pasivní příjem. Tak, a já vám řeknu o té druhé půlce. A druhá půlka je takzvaný matching bonus. Matching bonus je od pozice account manažera a je to vlastně taková odměna za váš tým, za to, jak pracujete s týmem, jak se o něj staráte a jak pracují lidé pod vámi. Další máme cash bonus. Cash bonus ten je od pozice platinového manažera, který je 5000 bodů, který uděláte se svým týmem, s celou vaší sítí. A cash bonus se vyplácí po dosažení pozice platinového manažera a potom ještě vlastně třetí měsíc, to znamená, když obhájíte ještě ten další měsíc znova tuto pozici, tak poté dostáváte i tu druhou polovinu. A další ještě je autobonus, cash bonus, ten se může čerpat už od pozice bronzového manažera, ale ne tedy pokud si ho koupíte balíčkem, ale když tyto body nazbíráte vlastně ze svojí sítí. A další bonus je Harmonelo dovolená, o té vám ještě za chvilinku řeknu. A tady se koukneme na ty krásné autíčka.
My s Luckou obě dvě karbonus čerpáme, takže je to pro nás úplně super. Je to podmíněno tím, že potřebujete buď bílé auto ne starší 5 let, takže to znamená, že už nějaké bílé auto máte, tak můžete požádat o karbonus, pokud jste od pozice bronzového manažera a výš, a nebo si můžete pořídit auto a firma vám vlastně vyplácí každý měsíc podle vaší pozice karbonus. Ta se zvyšuje samozřejmě, jak rostete pozičně. A my jsme moc hrdé s Luckou, že můžeme tady tímto krásným autem jezdit s harmonelými křídly, jak my všichni říkáme, harmoneláci zlatými, protože jich tolik zas nejezdí. Takže lidi se nás většinou ptají, co to je za firmu, že to ještě neviděli, ale pořád jich přibývá, za což jsme moc rádi. No a tady je ještě dovolená. Dovolená, tady je první dovolená, kterou vlastně také, když nazbíráte určitý počet bodů ze sítí, ale také svých osobních bodů, tak se vlastně kvalifikujete na Harmonelli dovolenou, kterou vám firma celou zaplatí, to znamená letenku, pobyt, all inclusive a prostě máte se tam naprosto úžasně. My jsme ji už zažili, ne teda v roce 2021 v Mexiku, ani v Dominikáně 2022, ale my jsme si počkali a kdo si počká, ten se dočká, takže jsme si užili dovolenou na Mauriciu 2023, teď v únoru to bylo, tuším, únor nebo březen, už si to nepamatuju, ale bylo to naprosto úžasné, určitě i Lucka potvrdí, že to jsme ještě nikdy nezažili, protože my jsme obě dvě sestřičky a nikdy jsme nezažili takovou péči od svého zaměstnavatele, jako můžeme zažívat tady u Harmonela, kdy jsme opravdu se nám firma věnovala, byli jsme tam s managementem celým vlastně Harmonela a všichni jsou přátelští a zažili jsme tam neskutečné chvíle, takže na to moc rádi vzpomínáme, že, Luci? Určitě, jak jsme se tam všichni propojili, bylo to úžasný. Mohli jsme si tam vzít své rodinné příslušníky, takže to bylo fakt super. Bylo to skvělé. No a kam pojedeme příští rok, to se ještě neví. Firma nám to vždycky tají až do poslední chvíle, takže jsme napnutí a moc se těšíme. Určitě. A jestli ještě pořád přemýšlíte, proč Harmonello, tak já vám řeknu těch 10 důvodů nejdůležitějších, proč byste se třeba mohli rozhodnout. Jako česká firma, která má vlastní laboratoře přímo v Brně, má pindylizované probiotika, to znamená, že vlastně ty probiotika přežijí celou tu cestu tím trávicím traktem a dostanou se opravdu až do střeva. Jsou úžasné, tekuté a jsou suplementační, to znamená, že na sebe i navazují. Máme i ty samozřejmě naše úžasné probiotika na míru. A máme úžasnou vědeckou radu, vědecký zázemí, vlastní výzkum a vlastní laboratoře a všechno máme v Brně. Takže já jsem strašně pyšná na tuhle firmu, že můžu být součástí. Přesně tak. A já vám řeknu těch dalších 5 důvodů. A to je to, že já mám obrovskou radost už jako zdravotník, že máme už stovky tisíc lidí s ozdravenými mikrobiomy a máme skvělou podporu v televizi, v médiích, odborných článcích. Jsme držiteli ocenění za nejlepší probiotika v Polsku na Ekostylu Bielsko-Biale v roce 2022. Také jsme držitelé zlaté medaile za nejlepší produkty na Mezinárodním kongresu zdraví v roce 2022. A také jsme držitelé ocenění Top probiotika v Evropě z roku 2020 v Praze. Úžasně, já tady ještě ukážu ty nejvýznamenání pro Harmonello. Jak jsi říkala, v Bielsko-Biele v Polsku, bylo to v roce 2022, jsme vyhráli soutěži mezinárodních veletrhů Ecostyle. Tak a tady máme už přebírání zlaté medaile pro Harmonello produkty na Mezinárodním kongresu alternativní medicíny v Bukurešti. Dále tady máme ocenění Probione jako nejlepší biotechnologický produkt v Evropské unii a bylo to v Praze v roce 2020.
A já vám ještě prozradím důležité odkazy, které si určitě zapište nebo vyfoťte rychle. A jsou to produktový elektronický katalog catalog.harmonelo.com. Dále jsou to záznamy z televize a z médií harmonelo.com/odborně. A dále je to naše nadace Harmonelo Hope, které řediteluje Monika Horvátová, úžasná, takže to je úplně pro nás nádherný projekt, kdy můžeme také pomáhat skrze Harmonelo ještě jinak. A to je harmonelo.hope.com. A také se určitě podívejte na zhodnocování s Harmonelem a to najdete na harmoneloinvestment.com. Super, a já bych vás ještě chtěla pozvat na Harmonelo Akademii naživo, která už je samozřejmě vyprodaná, ale máme lístky online, takže byste tam určitě neměli chybět, pokud jste zvědaví a pokud chcete ještě víc kouknout pod tu pokličku Harmonela. Je tam spoustu odborných webinářů, spoustu nových informací. My se Soničkou jedeme teda živě, ale samozřejmě na všechny se lístky nedostalo. A určitě si zakupte online lístek, protože i já jsem tenkrát si koupila online lístek a neskutečně mě to otevřelo mysl a zjistila jsem, že s touhle firmou bych chtěla spolupracovat. Prodává se v našich e-shopech, přímo v oddělení event, že? Soničko event, že? Jo. Super, a já bych ještě chtěla říct, že máte čas na to, abyste získali dárek, protože kdo si zakoupí tuto online vstupenku na akademii nejpozději 14 dní před 7.10., tak získá dárek. My vůbec nevíme, co to je, takže jsme všichni napjatí, takže můžete ještě získat, máte ještě čas. A určitě se na vás těšíme. Já teda tam budu i vystupovat, budu tam mít takový kratulínký vstup 5-minutový, takže už se moc těším a vždycky přijedeme opravdu nabušení plní energie, jak říká Lucka, já jsem se na první akademii dívala taky online, myslela jsem si, že to vydržím tak hodinku, hodinku a půl, dívala jsem se celých 6 hodin a všichni odešli z domu, protože já jsem se nedokázala odlepit od obrazovky, jak motivační to bylo a prostě naprosto neskutečné. Takže určitě, pokud ještě přemýšlíte, tak nepřemýšlejte, protože za chvilku určitě lístky nebudou. A moc se na vás těšíme, ať už se budete dívat online, anebo budete tam s námi živě. No a tady je poslední otázka. Proč Harmonelo? Protože pokud jsme uspěli my, pak můžete i vy. A společně prostě můžeme. A my jsme toho zářným příkladem, ví Luci? Protože nám s Lucinkou dalo Harmonelo mě svobodu, protože já už dneska jako sestřička nepracuju. Mohla jsem si díky Harmonelu splnit i různé sny, dám mi prostě volnost, nemusím chodit na 12 noční víkendy a taky jsem si mohla otevřít malou galerii, což byl můj sen. No a Lucce dalo co? Jistotu, že Luci? To mě dalo určitě jistotu, protože jako maminka samoživitelka mám dvě děti, tak nemusíme, jak samozřejmě placení účtu, tak nejsem nějaká nervózní každý měsíc. Mám další přísun krásných peněz, Harmonel opravdu neskutečně odměňuje. Jezdím Harmonelým autem a byla jsem na dovolené, takže mě se taky s Harmonelem plní sny a moc doporučuji to aspoň vyzkoušet a doporučovat dál Harmonela. Uvidíte, že spoustu lidí ještě Harmonelo nezná. A právě nám dost nahrála covidová doba, protože lidi opravdu dneska slyší na zdraví a ví, že zdraví se skrývá ve střevech, tak určitě se potom nebát jen o tom mluvit a ono to prostě potom vyjde tak nějak samo. Přesně tak. Kudy chodíme, tudy o Harmonelu mluvíme. Děkujeme vám moc za pozornost, že jste si na nás udělali v neděli večer čas. Mějte se krásně a těšíme se na vás na Harmonelu Akademii. Ahoj! Ahoj, nashledanou!